Soubojem dvou týmů z konce tabulky přeboru Moravskoslezského kraje bylo utkání posledního 16. Beskydu Frenštát a předposledního Sokolu Slavkov. Domácí Beskyd v nových bílých dresech vedl brankou Klimpara ze 45. minuty a do této druhé části tak nastoupil s jednogólovým náskokem. Jenže její úvod patřil hostujícímu celku z Opavska. Pár minut po přestávce zatáhl míč Bár, odcentroval a Dittrichův oblouček do šibenice Pešák jen s obtížemi vyrazil na roh. V zápětí Dittrich znovu vyzkoušel domácího gólmana. Další šance hostů následovala po několika minutách. Neúnavný Bár posadil míč na hlavu Grajciarovi, který zaměstnal Pešáka ve frenštátské bráně. Domácí obrana kapitulovala v 65. minutě. Bár se opět dostal k centru, našel nabíhajícího Kovalčíka a ten ukázkovým koníkem vyrovnal. Hosté byli při chuti a měli převahu, ale závěr zápasu patřil frenštátskému celku. Domácí se ve své situaci nemohli spokojit s bodem a v posledních minutách se vrhli do útočení. Nejprve Abík přistrčil míč střídajícímu Kalodovi, jenže jeho svíce zhasla v chumlu bránících hráčů. Až v nastaveném čase Frenštát kopal přímý kop. K míči se postavil Merta, který do týmu přišel v zimní přestávce, krásně trefil šibenici slavkovské brány a ukázal, že bude v boji o záchranu frenštátskému celku platnou posilou. Přes důležité vítězství však zůstává Frenštát v tabulce krajského přeboru poslední. Příští kolo hraje derby ve Frýdlantu a v neděli 5. května hostí v dalším utkání Jara Petřkovice.